No co chce? Ale se natáčí. Dal bych si velký guláš. Dal bych si velký smažený guláš. Hustý. Kačíku. Co? Nechceš mi s tím jít rovno oko? Rovnou, no. Ty koukneme na uška. Ty kokot. Počkej, já to ukážu v těch brýlích, jo. Jsem velká hip-hopper. Počkej, ještě tady kšotovka. Jsem velká hip Matěj. Jsem, tě sežeruji. Jaké sluší, Mařeno. Dáš originál boty. 350 sleva. Jo, 350. 350. Co keďáš 250. 250 sleva. To je hustý týpek. Originál. Originál. Čím více proužků, tím více Adidas. To je Abibas. Čím více proužků, tím více blbečků. Tam jsi na prdnu. Co je to smutný? Ve velká térka, chraupy, chroup. Hej, Máte, ty jsi zase usral, ty vole. Jo, asi jo. Hej, ty vole. Ty ču. Počkej, já jsem velký hip-hop Matěj. Já se asi useru. Ne. Já mám tu vodu v uchu.